28. dubna zavítalo do fakultní nemocnice Olomouc sdružení, které se nazývá Medical Pilgrims. Společenství sdružuje význačné osobnosti z britského vzdělávacího a zdravotnického systému, mezi které patří převážně současní nebo bývalí děkani lékařských fakult. Hlavním důvodem jejich návštěvy byl zájem o zdejší progresivní biomedicínský výzkum, který se v současnosti prezentuje často i v zahraničí. And it's a group of senior physicians who travel to locations either in the UK or in other parts of the world to learn something of the history and traditions and the programs of research and practice which are being undertaken in many other countries. Možná nám pomohli tou diskuzí vyřešit některé problémy, které oni už znají, a které určitě nás čekají na cestě za tím, řekněme, lepším výzkumem nebo za uplatněním tohoto výzkumu. A druhá věc, taky by chtěli poznat jakési společenské prostředí, ve kterém tady ten výzkum nebo ta biomedicína vzniká. I particularly enjoyed hearing about the very important cancer registry that you have in the Czech Republic and the very important research that you're doing, which is actually good for patients because you're able to measure the latest markers that are specific to particular cancers and then look at the drug therapy over time. Olomoučtí akademici připravili pro hosty z Anglie sérii prezentací, aby jim předali hlubší povědomí o zdejší úrovni výzkumu a jejich formách. Přednášky byly vedeny například na téma toxikologie, farmakologie, imunogenetiky nebo translační medicíny a mluvilo se také o identifikaci a validaci biomarkerů. Dále se členové sdružení zajímali o prostředí nemocnice a nově vznikající centrum Biomedrec. Britové naopak radili zdejším lékařům, jak si co nejlépe poradit s administrativní činností při aplikaci výsledků do praxe. Ta léčiva, která vyvíjíme, tak samozřejmě musí projít nějakým striktním sledem událostí, aby mohla být používána na lidech. Takže v tomhletom oni nám můžou pomoct poradit. Samozřejmě nějaké zkušenosti už máme, ale oni mají daleko víc, že jo? Jsou v tom zběhlejší. Přece jenom tato záležitost funguje v západních zemích už trošku déle než u nás. The Biomedrec development is very interesting. And it's always very desirable to have new facilities, new buildings and new equipment. However, the success of something like that depends much more on the individuals. Research isn't done by buildings, it's done by people with good ideas. And the most important thing is that you do have many people with very good ideas. And I think there are huge opportunities for international collaboration. Medical research is a global activity, and it doesn't actually matter whether you find the cause and cure of a cancer in one country or another. But I think that the Czech Republic and Olomouc is very well placed to make major contributions.